Dobrý den, vítám vás tady na kolokviu Fakulty jaderné a fyzikální inženýrské. Děkuji vám moc, že jste přišli. Doufám, že pro vás dnešní přednáška a i potom diskuze budou zajímavé. Chtěl bych tady přivítat našeho přednášejícího Jaroslava Nejdla, který je vlastně absolventem naší fakulty a i naší katedry fyzikální katedry fyzikální elektroniky. A Jaroslav Nejdl je vlastně můj dlouholetý kolega a pracuje dneska na ELI Beamlines, ale zároveň částečně i u nás na fakultě, u nás na katedře a podílí se právě na výzkumu a to sekundových impulzů, jejich generace a jejich použití. Takže jsem ho pozval sem dneska, aby nám k tomu něco řekl a trošku nám popovídal o letošní Nobelově ceně za fyziku, která byla právě za tuhle věc udělena a také o nějakých dalších souvislostech. Takže dám bych tady slovo kolegovi. Tak jo, moc děkuji za úvod, děkuji za pozvání na tohle kolokvium. Pamatuju si ještě, jak jsem tady možná před 20 lety poprvé zasedl do těchto lavic a slyšel přednášky z mechaniky, takže je to zajímavé, jako se ocitnu na druhé straně toho pódia. Dneska vám budu povídat o Nobelově ceně za fyziku, která byla udělena vlastně za generaci ultrakrátkých pulzů, těch vůbec nejkratších pulzů, které lidstvo je schopné generovat, měřit a k něčemu použít. Konkrétně byla udělena třem lidem, Pieru Agostinimu, Ferencu Krausovi a Anne Lullier. A to odůvodnění Nobelovské komise bylo za experimentální metody generace a to sekundových impulzů světla, které jsou dobré pro studium dynamiky elektronů v látce. Důležitý tam ten pojem experimentální. Ono spousta lidí se na tom podílelo, výborní teoretici, probíhala diskuze, proč to nedostal ten nebo ten. Skutečně museli vybrat pouze tři, protože to jsou pravidla udělování Nobelových cen a vybrali tyhle tři lidi za experimentální přínosy. Postupně si v rámci tady té přednášky projdeme trošku ty principy, jak k tomu dospěli, co to vlastně je a to sekundové pulzy, jak se měří a co se s nimi dá dělat. Tady ještě jejich skutečné fotografie. Jsou to vlastně dva Francouzi a jeden Maďar. Jeden Francouz tuhle chvíli žijící v Americe, Francouzka žijící ve Švédsku a Maďar, který nejdříve působil ve Vídni a potom teďko v Německu, Ferenc Krauss. Takže nejdřív začneme trošku ze široka. Časové škály našeho světa. Budeme mluvit o atosekundách od krátkých pulzech, tak se podívejme na to, jak to vlastně v tom našem světě je. Tak vesmír, že jo, všichni víte, velmi dlouhá a stará záležitost, odhaluje se 14 miliard let, což je 4×10^17, takže to jsou 400 milionů miliard sekund. Něco trošku bližšího naše sluneční soustava. Já jsem napsal 165 let, to je doba oběhu Neptunu. Mohli byste si dát nějakou jinou planetu a říct si, že ta soustava se pohybuje v řádu stovek let, nebo jednotek až stovek let, což je přibližně 5 miliard sekund. Něco trošku bližšího je perioda úderu našeho srdce, což je 1 sekunda. No a pak se začíná trošku zrychlovat a už přestáváme stíhat. Potom jsou to nějaké objekty jako běžící kůň. Řekněme pak ty nejrychlejší mezoskopické objekty, jak se pohybují. Tady je to nějaká kapka zachycená asi velmi rychlou kamerou. Pak se dostáváme na úrovni nanosekund do, řekněme, možností dnešní elektroniky. Následně když jdete zase o řád dál, pardon, o tři řády dál, pikosekundy, tak to jsou v podstatě pohyby atomů v látce, pevné i v plynu. No a nakonec femtosekundy a až atosekundy dostáváme se vlastně do oblasti časových škál, které se týkají valenčních elektronů atomů. Tady jenom ještě, abych jednou zdůraznil, a to sekunda pravděpodobně víte, ale to 10^-18 sekundy, což je miliardina miliardtiny sekundy, takže velmi krátký okamžik. Vlastně člověk je zvídavý tvor a už od počátku ho zajímaly rychlé jevy, jevy kolem něj. Jako první, aspoň pěkně dochovaný záznam vlastně nějakého relativně rychlého jevu, byl demonstrován, nebo byl zaznamenán v roce 1878 v Kalifornii Edwardem Muybridgem, který vlastně nafilmoval běžícího koně. Někdy se říká, že tam byla otázka,
Má běžící kuň v trysku v nějakém okamžiku všechny nohy nad zemí? Když se na to podíváte, tak to není úplně jako jasné, že jo? Ale když dokázal to nafilmovat a z té série snímků nakonec se ukázalo, že skutečně ano, tady na tom snímku 3. Tam to probíhalo tak, že on tam měl nějaké kamery, které se jako odtrigrovaly, když se přerušila nějaký drátek, který na tu trať nastavil, takže ten kůň tam proběhl, strhli ty drátky a postupně vzal ty obrázky toho běžícího koně. To byl teprve začátek, to byl vlastně začátek možná kinematografie, možná studování rychlých jevů v přírodě. Pokud chcete studovat rychlý jev, musíte být schopni ten objekt, nebo objekt, který se pohybuje rychle, musíte být schopni ho zastavit. Takže třeba tady velmi hezký snímek, ale nemoc dobrý na to, aby jsme věděli, co to vlastně přijelo. Všichni teda víte, co to přijelo, ale je potřeba nastavit tu expozici tak, abychom ten objekt zastavili. Tady je trošku jiný příklad z roku 64, kde vidíte, že opravdu už poměrně rychlý, prostě pořád mezoskopický objekt je vyfocen, ten jev je zaznamenán a my bychom mohli ho fotit v různých fázích toho jevu a zjistit vlastně, jak ten proces probíhal. V tomhle případě je to spíš estetické než vědecké, ale tím vědeckým věcem se pohneme dál. Takže, abychom zaznamenali rychlé jevy, musíme buď to zkracovat expozici naší kamery. V dnešní době je možné se dostat na nějakou jednu mikrosekundu, což znamená, že máte kameru, která je schopná snímat ze vzorkovací frekvencí nebo s frekvencí snímkování až 1 MHz. To je asi současný technologický limit. A nebo si celý ten objekt dáme do tmy a použijeme blesk, který má krátkou dobu trvání. Musíme zajistit, aby ten proces, ten pohyb toho objektu se opakoval a pak si v různých fázích budeme fotit vlastně ten objekt, takže jaksi stroboskopicky nasvítíme ten rychlý jev a samozřejmě potom je důležité, jak dlouhý bude ten světelný záblesk. Jo, takže tady jsem ukázal jenom typickou charakteristiku nějakého blesku opravdu od fotoaparátu, kde vidíte, jak ten puls vypadá. No, pokud se dostaneme k ještě rychlejším jevům, tak to už nejsou jevy, které je možné indukovat nebo se nějak samovolně indukují, ale většinou máme jeden laserový puls, už jsem teda prozradil to slovo laser, který ten, řekněme, který tu dynamiku vyvolá, který ten projekt, který ten jev spustí, a druhý laserový puls, který se pak dívá, v jakém stavu ten náš vzorek je. Tady máte ukázány teda dva pulzy. Jeden laserový puls, říká se mu pump, nebo čerpací puls, který rozjede nějakou tu dynamiku ve vzorku, a potom druhý, ať už je to jakýkoliv puls, zjistí, jaký je ten stav. No a abychom byli schopni teda studovat rychlé jevy, potřebujeme mít krátké pulzy. Laser je ideální zařízení pro generaci krátkých světelných pulzů. Tady jsem se pokusil naznačit jaksi nějaký rezonátor a v něm dva módy. Představte si to jako dvě barvy, kterými ten laser svítí. Když to máme ty jednotlivé podélné módy, ty barvy, které ten laser umí, a výsledné pole je tady sečteno. Když to spustím, pokud to půjde spustit, tak vidíte, že to jsou dvě frekvence. Pokud dvě frekvence jsou dostatečně blízké, vznikají takzvané rázy. Ta jejich perioda těch rázů je rovná rozdílu těch frekvencí. To myslím, jsme se ještě učili na střední škole. Pokud tam budu mít těch barev víc, tak rovnou to ukážu, tak se nám tam začnou vytvářet takovéhle, řekněme, docela dobře izolované pulzy. Když jich tam bude ještě víc, tak vidíte, že ten puls je opravdu skutečně izolovaný a krátký. Čím, jako to bylo u těch rázů, ta perioda dána rozdílem frekvencí. V tomhle případě, když už tam nejsou dvě frekvence, ale více, tak délka toho pulzu je vlastně dána šířkou spektra toho záření, takže šířkou toho, co ten rezonátor umí, nebo to, co to zesilující prostředí umí. Platí tam vztah, že délka toho impulzu generovaného krát frekvenční šířka je větší nebo rovno nějakému číslu. Možná ti z vás, co už slyšeli o Heisenbergově principu neurčitosti, si řeknou, tak já to tady vynásobím Planckovou konstantou. Tohle to je délka pulzu, kdyby tam bylo to delta tau. A tady budu mít delta E.
je větší nebo rovno než jedna polovina. Takže trošku podobné jako Heisenbergově relace neurčitosti. A platí vlastně i v ultrakrátkých pulzích. Jo, tady když to ještě rozběhnu, vidíte, jak to skutečně vypadá. Sice ty módy v tom oscilátoru žijí, ale vlastně efektivně tam máte takovýhle puls, který jaksi jezdí tam a zpátky a vždycky, když se dotkne toho polopropustného zrcadla, tak vyběhne ven. A je to díky tomu, že tam máme hodně těch barev, že máme hodně frekvencí. To není všechno. Široké spektrum nestačí nutně. Je potřeba zajistit, aby ty naše módy, ty různé frekvence, byly dobře fázově synchronizované. Já nebudu úplně chodit do detailu, kdybyste měli to štěstí, absolvovali kurzy tady pana profesora Kubečka, tak se dozvíte víc, to jsou ultrakrátké laserové pulzy. A zkrátka je potřeba synchronizovat ty módy. Zase to tady to video ukáže, když se ty módy desynchronizují, že ten puls není tak krátký a vůbec není tak intenzivní. Je to trošku rychlejší. A pokud je teda nemám synchronizované, tady to je ten případ synchronizovaného, kde bychom mohli říct, tady asi platí ta jedna polovina, nebo přibližně jedna polovina. Když to tak není, tak nám platí tady ta nerovnost. Jo, takže je potřeba zajistit nějakou synchronizaci fází těch různých frekvencí. Tak jo, takže dokážeme generovat krátké pulzy. Laser je skvělé zařízení pro generaci krátkých a poměrně intenzivních pulzů. A vlastně hned po vynalezení laseru, asi rok poté, se začalo ukazovat, že látka se nechová úplně přesně lineárně. Začaly se vlastně studovat nelineární jevy. Co to je nějaký nelineární jev? Je to založené na tom, že opravdu ta vlna, která přichází do toho prostředí, je tak silná, že to prostředí už není schopné vlastně neskreslit to elektrické pole. Prostředí, učeně řečeno, vektor polarizace toho prostředí už není lineární funkcí toho pole. Takže vzniká nějaké zkreslení toho pole. Máme teda zkreslené původně harmonické pole, pořád je to periodický jev, že jo? Pořád se tam ta sinusovka opakuje, já možná ukážu už ten další slide. Vidíte, že to je stále harmonické, ale není to úplně sinusovka, v tomhle případě je to nějak tady trošku ostřejší, tady kulatější, v tomhle případě je to symetrické a tím pádem je to periodický jev a vidíte z matematiky, jakákoliv periodická funkce se dá rozložit do Fourierovy řady. To znamená, máme tam nějaký konstantní člen, základní frekvenci a násobky té základní frekvence. Takže tohle to můžeme velmi dobře popsat Fourierovou řadou a těmi, řekněme, koeficienty těch násobků frekvence. Tady máme tu základní frekvenci, tu pravděpodobně toho příchozího laseru, tady je generovaná druhá harmonická frekvence. V tomhle případě, pokud je to symetrické, takhle, tak se generuje právě, negenerují se ty suder, generují se pouze ty liché frekvence a tady je ukázána teda třetí harmonická frekvence. To se velmi hodně používá v nelineární optice. Typicky mám nějaký laser, posvítíme na krystal, hodně vybraný, hodně nastavený a jsme například schopni generovat druhou harmonickou frekvenci. V některých případech, nebo vlastně vždycky, ale dá se to interpretovat i tak, že máte jaksi dva fotony toho původního záření, které jsou absorbovány na nějakou virtuální hladinu a pak dojde k emisi fotonu, který má poloviční vlnovou délku, dvojnásobnou frekvenci. Tohle jste všichni určitě někde viděli, protože jste viděli zelené ukazovátko. Zelené ukazovátko není zelený laser, tam je infračervený laser a malý nelineární krystálek, který přivádí tu infračervenou, která má typicky 1064 nanometrů, na druhou harmonickou, na 532, což je ta krásná zelená. Oni nejsou moc dobré zelené diody, nebo možná jsou, ale jsou drahé, takže se v těch zelených ukazovátkách používá právě tady ta konverze do druhé harmonické frekvence. Tak pokud bychom měli vyšší a vyšší harmonické, což nás tady při té přednášce zajímá, jsem začal trošku ze široka, ale už se k tomu dostáváme, tak se dostaneme až do oblasti ultrafialové, ještě vyšší bude extrémně ultrafialová a pak bychom se dostali třeba až do rentgenové oblasti. Nás pro teď budou zajímat převážně pulzy v oblasti extrémní ultrafialové části elektromagnetického spektra. Tak jenom tady ještě ukážu takový známý obrázek elektromagnetické spektrum. Tady vidíte, jak se ty různé oblasti nazývají. Tady máme tu velmi úzkou část viditelného spektra a pokud máme teda záření, které má kratší vlnovou délku nebo vyšší energii fotonu, tady jsem si ještě dovolil napsat vztah mezi energií fotonu, frekvencí a vlnovou délkou toho záření.
tak zrovna ta oblast XUV, extrémní ultrafialová, je definovaná. No, v různých učebnicích je to různé, ale většinou je to kolem 10 až 200 elektronvoltů, vlnová délka mezi 5 až 100 nanometry a odpovídající frekvence, o které se většinou v tomhle oboru moc nemluví. Jak tedy vygenerovat vysoké harmonické frekvence? Pokud vezmu intenzivní laser, intenzivní ve smyslu, pokud víte, co to je intenzita, jako veličina fyzikální, tak ta se určuje ve výkonu na nějakou plochu. Jaký výkon jsem schopný deponovat na tu určitou plochu, tak pokud ten výkon je, řekněme, 10 na 14 W na centimetr čtvereční a nechám takovýhle laserový puls interagovat s plynem, tak můžu vygenerovat, jak je tady na obrázku naznačeno, svazek extrémně ultrafialového záření. A to je právě proces generace vysokých harmonických frekvencí, protože o tom bude vlastně zbytek přednášky. Mikroskopického pohledu se tenhle proces popisuje takzvaným tříkrokovým modelem. To pole laseru při 10 na 14, 10 na 15 W na centimetr čtvereční, to elektrické pole, protože víte, že laser je pořád jenom zdroj elektromagnetického záření, elektromagnetické záření má elektrickou, magnetickou složku, tak v tomhle případě nás zajímá hlavně ta elektrická složka. To pole laseru je schopno v prvním kroku ionizovat neutrální atomy. Takže tady je naznačen kulombický potenciál, tou čárkovanou, potom ten potenciál narušený tím polem laseru, to je asi v nějakém tom maximu, že jo? To pole je harmonické, pokud mám lineárně polarizovaný puls. A vidíte, že v tomhle případě se tady udělá nějaká potenciálová bariéra, což znamená, ti z vás, co měli kvantovou mechaniku, aha, elektron se může dostat ven, může protunelovat, může být ionizován. Takže v prvním kroku dojde k ionizaci toho prostředí. Pak se tam vlastně ocitne elektron jako volná částice, která se zase pohybuje v tom oscilujícím elektrickém poli, takže se nejdřív oddálí od toho mateřského iontu, pak se ale to pole překlopí a ten elektron se vrátí zpátky a může rekombinovat. To už jsem přeskočil ty další dva kroky. A pokud rekombinuje, tak vygeneruje vlastně záření o mnohem kratší vlnové délce než ta vlnová délka toho laseru, kterým jsme to jaksi způsobili. Tohle bylo popsáno nejdřív v roce 1993, řekněme klasicky, a potom i kvantově mechanicky v roce 1994. Publikace jsou tam, když tak napsány, kdybyste chtěli. A tady mám poznámku pro sebe, že mám spustit animaci, kde ten proces je sice trošku naivním způsobem, ale z mého pohledu celkem hezky ukázán. Tuhle animaci vytvořili kolegové z Koreji. Takže tady máme ten laserový puls, respektive jeho elektrické pole, je lineárně polarizované, tak je to taková sinusovka, ale s nějakou obálkou a interaguje mi s plynným prostředím. Tak nejdřív se podíváme, co se děje s tím jedním atomem v tom prostředí, většinou vzácný plyn. Uvažujeme. Zase tady vidíte to elektrické pole, elektron se ionizuje, urychlí se, vrátí se zpátky, rekombinuje a přitom vyzáří tady ten pulzíček elektromagnetického záření, které, jak napovídá ta perioda, tak má mnohem kratší modelku než ta původní vlna. Takže tohle se děje periodicky. Vlastně každou půl periodu ten elektron se mi může ionizovat, vrátit zpátky, rekombinovat, takže tam vznikají tak. V tomhle případě by tam vznikl takovýhle vláček kratěunkých pulzů extrémního ultrafialového záření. Jak se to šíří v prostředí, tak se postupně načítá ta amplituda elektrického pole těch generovaných pulzů, takže se mi jako roste mi to pole, pokud to mám správně nastavené, a tím pádem mi vzrůstá intenzita záření, které já jsem potom schopný generovat. Nakonec se potom jako nejstandardnější diagnostika použije spektrometr a ukazuje se, že tam skutečně vzniká takovýhle hřeben vysokých harmonických frekvencí. V tomhle případě jsou to pouze liché řády, protože, jak jsme říkali o těch deformacích, ty deformace jsou stejné na obou dvou stranách. Plus nebo mínus je to jedno. A teď se budu snažit to nějakým způsobem zavřít. Tak snad se povedlo. Takže vznikají liché harmonické frekvence. Velmi vysoký řád, tam jste viděli až nějaký stý řád. Když se podíváme trošku detailně tady na ty procesy, tak nejdřív ta ionizace. Ta ionizace elektrickým polem je velmi silně nelineární funkcí elektrického pole toho laseru a zároveň závisí také na ionizačním potenciálu toho atomu. To znamená energii, která je potřebná k ionizaci atomu z toho vázaného stavu. Tady je naznačeno
zase záleží na konkrétních podmínkách, ale tady naznačeno, že v podstatě v tomhle případě k té ionizaci dochází, tady to rate, to je jako rychlost ionizace, v podstatě jenom v maximech toho elektrického pole, jinak se ten atom neionizuje. Tady jsou potom zase ještě jednou rozkresleny ty kolumbické potenciály. V jednom případě se to popisuje takzvanou multifotonovou ionizací. Tady máme ten typický tunelový jev. V tomhle případě by se dalo mluvit o tom, že ten elektron se vlastně jako uvolní. Je to ionizace potlačení potenciálové bariéry, ale zase z kvantové mechaniky může docházet i k odrazu na bariéře, pokud má energii nižší než ta částice. Takže je to vlastně podobné tomu tunelovému jevu. Další teda krok je šíření toho volného elektronu, kde, což jsem sice na začátku řekl, že ten laser je lineárně polarizovaný, ale teď řeknu proč. On musí být lineárně polarizovaný, protože kdyby nebyl třeba kruhově polarizovaný, tak ten elektron se ionizuje, ale už se nikdy nevrátí zpátky k tomu iontu. Takže já potřebuji lineární polarizaci k tomu, aby se mi ionizoval a zase vrátil a zrekombinoval. Tady jsou naznačeny trajektorie, to jsou ty úspěšné trajektorie, kdy se vrátí teda. On se nevrátí taky vždycky, pokud by byl ionizován ten elektron dříve, než je maximum toho elektrického pole, tak se dostane pryč. Takže tam to videíčko nebylo úplně korektní. Část toho elektronu prostě se ionizuje a nikdy se nevrátí zpátky. Tady podle barvy máte vlastně rozlišené ty jednotlivé trajektorie, které začínají v různých okamžicích. Je to takový klasický přístup k tomu elektronu. A ta barva naznačuje, jakou mají kinetickou energii při návratu. Takže vidíte, že to je jako duha, akorát taková jako dvoustranná duha. Že tady mám, když se vezmu třeba žlutou, tak tu mám dva typy trajektorií, které mají žlutou barvu. To znamená, to jsou pravděpodobně elektrony, které způsobí stejnou generaci stejného typu záření, protože při té rekombinaci vygenerují foton se stejnou energií. Taky podle tohoto klasického přístupu můžu odhadnout, jaká je ta maximální energie při návratu. Tam se ukazuje, že to je nějaký trojnásobek takzvaného pondermotorického potenciálu. Jenom abych to uvedl, pondermotorický potenciál je potenciál volného elektronu oscilujícího v tom laserovém poli. Když si vezmete střední kinetickou energii takového elektronu, je to harmonický pohyb toho elektronu, takže to se dá spočítat všechno a z toho vlastně to řeknete, tohle je pondermotorický potenciál toho elektronu. Závisí na intenzitě a na vlnové délce. Z toho vlastně teda plyne, že pokud ten proces popisuju tímhle způsobem, tak abych dodržel zákon zachování energie, tak maximální energie, kterou vlastně vygeneruji, maximální energie fotonu, která je generovaná, je rovna teda ionizačnímu potenciálu, protože to je jako pod nulou, že jo, plus teda těch 3,17x pondermotorický potenciál, což určuje takzvaný cutoff těch harmonických, takže z toho můžeme určit, jak vysoké harmonické je možné generovat. Tohle to byl mikroskopický pohled, to byl pořád jenom jeden atom. A jak jste viděli na té animaci, tak abychom měli nějaký rozumný makroskopický signál, tak je potřeba to generovat v prostředí. A zajistit to tak, aby všechny ty emitery toho prostředí ideálně emitovaly tak, aby ta fáze se složila konstruktivně nakonec. Aby ten pozorovatel viděl všechny emitery emitovat ve fázi. Pak máme koherentní záření a pak máme intenzivní záření z hlediska toho pozorovatele. To se dá popsat i podmínkou na vlnové vektory. Asi nebudu úplně zacházet do detailů, ale jde o to, že v podstatě vlnový vektor toho generovaného záření minus Q krát, Q je teda řád té harmonické, to je ten harmonický řád krát vlnový vektor laseru, by měl být v podstatě nulový. Tady ještě potom nějaký další faktory, které asi nebudeme zbytečně rozebírat. Vlastně ideálně je, pokud jak to záření, které generuje, tak to záření generující se šíří s tím prostředím stejně. To znamená, mají stejný index lomu. Pokud to tak je, tak splníte vlastně tuhle podmínku a nemusíte skoro nic dělat. Tak teďka už trošku k těm nobelistům. Takže jaké byly ty přínosy těch nobelistů? Jak to vlastně všechno začalo? Pierre Agostini i Anne Lurie vlastně pocházeli ze stejné organizace, francouzské CEA, v době v některých 70. 80. letech. A Pierre Agostini nejdříve studoval ionizaci atomů pomocí laseru.
tady ukázal právě ty různé procesy. Jedno je multifotonová ionizace, druhá ionizace tunelovým jevem. A zase Anluje také studovala jaksi ionizaci plynů, vzácných plynů pomocí laseru. A tam se dívali na spektroskopii a zjistili, že na té ose toho laseru vlastně generují velmi jasné, vysoké harmonické frekvence. Takže to samozřejmě publikovali a to byl vlastně zrod celého tady toho oboru. To znamená někdy na konci 80. let. Jak takové zařízení vypadá dneska? Já jsem si tady dovolil trošku přihrát polívčičku a ukázat zařízení, co máme v Eli Beamlines, to je, říkáme tomu, beamlina vysokých harmonických frekvencí, tak tady máte člověka. To je jedno z větších těch zařízení. Dá se to udělat ještě kompaktnější, mnohem kompaktnější, ono záleží, jakým laserem to budíte. Když máte většinou silný laser, potřebujete mít velkou tu beamlinu. Když máte malý laser, můžete to udělat na optickém stole. V podstatě ten laser je, všechno se to šíří v vaku, protože extrémní ultrafialová je velmi dobře absorbována ve vzduchu, takže není možné ty experimenty provádět na vzduchu. Proto vždycky, když vidíte nějaký takovýhle experiment, je to ve vakuové aparatuře. Ten laser se zafokusuje do prostředí, pak se tady šíří. Jsou tam nějaké optické prvky, aby se například vybrala jenom ta jedna harmonická, nějaká diagnostika, pošle se to potom, tomu říkáme, k aplikacím nebo k uživatelům. Podle toho, jaký plyn se zvolí, jaká fokusace se zvolí, tak je možné generovat teda harmonické až po nějaký, řekněme, stý harmonický řád, jsou to teda liché, takže stý první asi. Ta účinnost generace není příliš vysoká. Většinou se jedná o účinnost řádu 10^-4, to je pro ty, řekněme, nižší harmonické řády a v případě helia a těch vyšších harmonických řádů to bude až 10^-6 nebo 7. Takže z jednoho, kdybych měl jeden joule záření, tak dostanu, řekněme, jeden mikrojoule. Extrémní ultrafialové. Je to velice neúčinný proces, ale lepší nemáme. Takhle to teda vypadá v reálu, jenom, jak jsem říkal, vaková aparatura. A jenom teďko pro uvedení do kontextu. Většinou na tu generaci vysokých harmonických frekvencí se používají lasery po vlnových dílkách kolem 1 µm, kde tedy perioda asi 3 femtosekundy, po případě 800 nanometrů, což je titan safírový laser, tam je to 2,7. A pokud použijeme třeba 100 femtosekundový laserový puls, jak jsme viděli na tom videíčku, očekáváme, že tam bude nějaká sekvence velmi krátkých atosekundových pulzů. A teď je tady otázka, kterou si kladli možná dobře 10 let vědci, viděli spektrum, říkali si, tak spektrum by mohlo značit, že mám takový hledáček atosekundových pulzů. To by dávalo smysl, ale ono ve skutečnosti to je jinak, protože spektrum vám říká, spektrum není kompletní informace o tom pulzu. Vy potřebujete vidět ještě něco trošku navíc. Vlastně ono to funguje tak trošku obráceně. Pokud máte takový hledáček pulzů, tak víte, že spektrum bude takovéhle, ale obráceně to není nezbytně nutné. Tam jde právě o tu synchronizaci těch jednotlivých frekvencí. Pokud nejsou dobře synchronizované, tak ty pulzy nebudou krátké. Takže v tuhle chvíli vlastně nám jde o fázi těch jednotlivých harmonických. Tak ještě pořád k té generaci vysokých harmonických. Řekli jsme si, je to ten tříkrokový proces. Ionizace, šíření toho volného elektronu, rekombinace. Pokud bychom zkracovali, respektive takhle, ten proces končí, pokud kterýkoliv z těch procesů nemůže probíhat, že jo. Pokud budeme zkracovat ten budící puls, tak můžeme očekávat, že velmi rychle ionizujeme to prostředí a pak už zkrátka není možné, není z čeho generovat. To prostředí už je ionizované a třeba na další ionizaci, vícestupňovou ionizaci, nemám dostatečnou intenzitu, takže ten proces skončí. Většinou se ten proces teda děje na náběžné hraně toho laserového impulzu a když já budu tu náběžnou hranu zostřovat a ten laserový puls vlastně zkracovat, tak bych si mohl říct, mohl bych možná dosáhnout toho, že se mi bude generovat jenom vlastně v jednom tom cyklu a že nebudu mít vláček atosekundových impulzů, který očekávám, ještě nevím, ale jenom jediný atosekundový impuls. Což přesně udělal Ferenc Krauss v roce 2001 a vlastně demonstroval generaci jediného atosekundového impulzu za pomocí velmi krátkého laserového, budícího laserového pulzu.
tady ještě jenom zase ta časově frekvenční analogie. Pokud mám krátký puls, bude mít dlouhé spektrum. Pokud mám těch pulzů víc, tak víte, že to je vlastně taková modulace, vlastně byste si mohli říct, to je spektrální interference těch dvou krátkých pulzů. V případě dvou pulzů by to byla skoro taková sinusovka. Když tam těch pulzů je víc, tak se vám tady už dobře rozlišují ty harmonické. Takže v experimentu vy vidíte spektrum a řeknete si, a mám tady kontinuum, skvělý, takže je docela pravděpodobné nebo možné, že jsem vygeneroval jeden a to sekundový puls, ale není to důkaz. Důkaz potřebuju něco trošku víc, potřebuji ještě fázi vědět. Vědět, že všechny ty frekvence jsou ve fázi, aby ten puls byl skutečně krátký, což umožňuje ta jeho spektrální šířka. A teď se dostáváme teda k té generaci jednotlivých a to sekundových pulzů. Jak jsem na předchozím slajdu říkal, bylo by možné použít velmi krátký budící puls, což právě udělal Ferenc Krauss v tom roce kolem roku 2000. U těch krátkých pulzů je trošku taková obtíž v tom, že je potřeba zajistit, aby ten puls... Tady mám dva pulzy, které jsou stejně dlouhé v obálce. Oni mají asi 3 femtosekundy a vidíte tady to elektrické pole. V jednom případě je ta fáze té nosné frekvence posunutá o pí půl. V jednom případě se tomu říká takzvaný sínový puls, to je ten červený. A tady máte 2 ostrá maxima, takže já bych očekával, že tady budu ionizovat a tady budu také ionizovat. Zatímco ten druhý kosínový puls, to je ten modrý, tam je skutečně jenom jedno absolutní maximum toho elektrického pole, takže ten je ideální na to, abych to nastavil tak, abych ionizoval právě tady jenom v tom jednom okamžiku a vytvořil ten jeden a to sekundový puls. Je potřeba zajistit to, abych měl pod kontrolou právě tady tu fázi té nosné frekvence vůči té obálce. Tomu se říká carrier envelope phase nebo CEP. Takže vy, kdybyste to dělali, tak řeknete vašemu člověku, co se stará o laser, potřebujeme zastabilizovat tady to CEP. On už bude vědět a řekne vám, nemůžu, anebo řekne dobře. Pokud nemám takhle krátké pulzy, takhle jednocyklové pulzy, tak je možné ještě použít nějaké triky, optické triky. Jeden z nich je smíchat to vaše laserové záření ještě s jinou barvou, použít tam puls, například druhou harmonickou frekvenci, smíchat to tak, že vlastně vytvoříte trošku komplikovanější průběh toho elektrického pole. Tady čárkovaně, nebo tečkovaně, ono to není moc vidět, je to původní pole. Pak tady mám čárkovaně modře to pole s druhou harmonickou, tak vidíte, že ty maxima už nejsou každou půl periodu, ale že začínají být každou periodu. Kdyby jsem měl úplně neomezený možnosti, jaký laserový puls si tam přimíchám, tak si vezmu třeba 1,5 násobek frekvence toho základního laseru a vidíte, že se to tady už opakuje každou třetí periodu. Takže já nemusím mít tak dlouhý, tak krátký puls, nemusí to být už jednocyklový puls, může být delší a pomocí tady toho triku míchání barev já zajistím, že k té ionizaci dochází jenom v těch maximech, takže jenom jednou za třeba 3 cykly a pokud ten puls má 3 cykly, tak to můžu nastavit, takže to dojde k tomu jenom jednou. Takže to je trik, jak dosáhnout generace jednotlivého a to sekundového pulzu mícháním právě barev toho laseru. Další trik je, my jsme si říkali, že potřebuji lineární polarizaci, aby mi k tomu procesu docházelo, aby docházelo k rekombinaci. Takže si řeknu, sice nemám tak krátký puls zase, ale zkusím použít tenhle trik. Vezmu si ten puls, rozdělím ho na 2, z každého z nich udělám kruhovou polarizaci, ale opačně orientovanou a pak je zase spojím. Takže máme nejdřív, a teď já úplně nevím, nejdřív máme asi levotočivou, pak pravotočivou. Já ty pulzy nechám trošičku překrýt a tam, kde mají ta elektrická pole stejně velká, když máte levotočivou a pravotočivou polarizaci, tak to je lineární polarizace. Takže v tom jejich průniku máte oblast, kde vám může docházet k té rekombinaci. Předtím ne a potom také ne. Takže to je další trik, jak i pomocí dalších pulzů je možné vygenerovat jednotlivý a to sekundový impuls a to se opravdu hodně používá, protože udělat opravdu ten velmi krátký jednocyklový puls není tak snadné, není snadné ho propagovat, není snadné pro ně mít optiku, protože ten má samozřejmě obrovsky široké spektrum, že jo, ten puls. Potřebujete mít laser, který je schopný udržet obrovsky široké spektrum. Tak a teď už k tím nejkratším. Takže víme, jak vygenerovat jednotlivý a to sekundový puls, který je vlastně na základě toho procesu 3krokového modelu. Ten vůbec nejkratší, zatím demonstrovaný, generovaný a změřený puls měl 43 atosekund.
Ten už není ani v oblasti, no vlastně ještě pořád je to v oblasti extrémní ultrafialové části spektra, tam vidíte energie těch fotonů je něco kolem 100 elektronvoltů a tady jenom ještě mám obrázek, jak vlastně začalo to v roce 1960 s vývojem nebo s vynalezením laseru, pak velmi rychle se jaksi zkracovaly a zkracovaly pulzy. Zásadní proto byl právě ten mode locking, to synchronizace módů a pak hledání vhodných prostředí zisku těch laserů. Tady jsme začali generovat vysoké harmonické frekvence, někdy v druhé polovině 80. let. Pak se nám zkrátili, pak se ukázalo, jak ještě zkrátit ty femtosekundové lasery na ty skutečně jednocyklové lasery a nakonec v roce 2001 teda tu byla demonstrace jednotlivého atosekundového pulzu a teď už jsme teda někde tady na těch 43 atosekundách. Já tu mám ještě jedný graf, ten říká o něčem trošku jiném, to je obecně o vývoji laserů a jaké intenzity bylo dosaženo. Tak my jsme, ty vysoké harmonické se vyskytují, jak jsem říkal, někde kolem těch 10 na 15 W na centimetr čtvereční, takže někde tady. Tenhle ten graf sleduje vlastně exkluzivně vývoj laserů na jednom mikronu. Tady to máte napříč spektry vlastně ty nejkratší možné pulzy, takže není možné je úplně jako srovnávat, ale se zkracujícími se pulzy nám roste intenzita na terči. No. U laserů aspoň takový. Tak jo, takže víme, jak ty pulzy vygenerovat a teďko jak je změřit. Když máte něco takhle strašně krátkého, jak je možné to měřit? Elektronika bohužel nemá šanci, protože fotodiody jsou příliš pomalé. Tady jsem se pokusil odhadnout, jak rychlá fotodioda by to musela být, pokud myslím 100 atosekundový puls, musel být teda aspoň náběžnou hranu 100 atosekund a zároveň by se musel mít nějaký osciloskop nebo zařízení, který mi zaznamená takhle strašně rychlý jev, což je asi 5 milionů gigaherců, což asi není dostupné, bych řekl. Podle mých zkušeností jsme tak o 4 řády níže s tou elektronikou. Takže by si člověk řekl, no tak já zkusím použít nějaký proces autokorelace. Když mám krátké pulzy, jsem schopný je zkombinovat. Tady máte třeba Michelsonův interferometr, který vyšlete puls, rozdělíte ho, tu jednu část trošičku zpozdíte, takže tady vám dopadnou dva a sledujete interferenci těch dvou pulzů. Autokorelace prvního řádu skutečně sleduje interferenci těch dvou pulzů, takže tam máte buď proužky, pokud jsou trošku nakloněné, nebo světlo tmu, co se střídá, posouváte s tím zrcadlem M1 a byli byste schopni vidět, jak vám tam ten signál osciluje, až když jsou ty pulzy od sebe vzdálené, interferují, tak už nevidíte nic. To by nebylo špatné, ale ukazuje se, nebo ukázalo se už kdysi dávno přes Wiener-Kinčinův teorem, že tímhle způsobem vy získáte vlastně, nezískáte nic jiného než spektrum impulzu. To je takzvaná Fourierovská spektroskopie. A to znamená, pokud chci tohle dělat, můžu si stejně tak vzít spektrometr a změřit spektrum a dostanu úplně stejnou informaci. Někdy třeba trošku přesnější v jednom případě než v druhém, ale pořád nezjistím délku toho pulzu, zjistím jenom nejkratší možnou délku toho pulzu, pokud bych zase měl ty fáze všech frekvencí synchronizované. No a potom zase bych vás ukázal na přednášky pana profesora Kubečka, ultrakrátké pulzy. V případě té laserové techniky bylo vymyšleno celá řada metod, jak vlastně tady ty ultrakrátké pulzy měřit. Jedna z nich se jmenuje FROG, Frequency Resolved Optical Gating. Tam se používá nelineární krystal a sleduje se vlastně spektrum druhé harmonické frekvence, tak jak tam posíláte ty dva pulzy, jeden z toho zpožďujete a nakonec se to snažíte celé nějak zrekonstruovat. Jsou na případě iterativním algoritmem, pak jsou jiné metody, které jak si řeší různé, tam přímo měříme fázy těch různých spektrálních komponent a zase ze znalosti spektra a fáze my už přesně víme, jaký puls to je, tomu se říká spider, takže pavouk a pak jsou další, například grenouille, což je francouzský žába. Je vidět, že všichni lidé, co dělají s ultrakrátkými pulzy a jejich metrologii, mají rádi zvířata. Tak a teďko, co s těmi atosekundovým pulzy v oblasti XUV, extrémní ultrafialové. Tam je trošku problém v tom, že my nemáme vhodnou optiku ani nelineární krystaly. Takže jaký proces použít na to, abych to dokázal
změřit, abych nedělal jenom tu autokorelaci v prvním řádu, která mi vlastně teda nic neřekne, jak jsem zmínil. Musím použít nelineární proces. Jeden z těch nelineárních procesů, který je nasnadně takzvaná dvoufotonová ionizace. Já si vezmu atom, který je těžké ionizovat, třeba helium, a k tomu, abych ho ionizoval, já potřebuju absorpci dvou fotonů. Pak, potom v praxi to vypadá nějakým takovým způsobem, že máte teda ten váš puls, ať vypadá jakkoliv, pak máte zrcadlo, to zrcadlo je rozřízlé a maličko hejbete s tou jednou částí a tím vám, jak si tady spožďujete ty dva pulzy vůči sobě, měříte signál právě těch jontů, jak je tady naznačeno, a z toho získáte autokorelační křivku toho pulzu. To není špatné, ale pořád nám to nestačí. Musíme použít nějaký předpoklad na tvar toho pulzu, aby jsme získali skutečně tu délku. Pokud nechceme používat žádný předpoklad, tak byly vyvinuty metody takzvané cross-korelace, nebo vzájemné korelace mezi právě laserovým pulzem a tím pulzem atosekundovým, nebo tím vláčkem atosekundových impulzů. V praxi to teda vypadá tak, že máte laser, který generuje to záření, tady máme ten proces generace vysokých harmonických frekvencí, nebo jednotlivých atosekundových impulzů, podle toho, jestli jsme dostatečně jaksi pokročili. Pak tady zrcadlo, které mi zase je rozdělené, ta střední část mi odráží to XUV záření, ty krátké pulzy, a ta vnější část, třeba ten budící infračervený laser. Tu jednu část zase trošku spožďuji, takže vytvářím spoždění mezi těmi dvěmi pulzy. Nakonec to nechám interagovat v nějakém plynu a sleduji fotoelektrony. Naprosto zásadní vlastně při těchto měřeních je sledování fotoelektronů emitovaných z nějakého toho plynného terče. No a věřte tomu nebo ne, právě Pierre Agostini v roce 2001 demonstroval na technice, které se říká REBIT, tady se počítá, co to znamená, ale je to v podstatě řekněme interferencí mezi dvěmi sousedními harmonickými, tohle jsou ty píky z těch jednotlivých harmonických. Když tam ještě to infračervené pole, tak může se stát, že ten fotoelektron absorbuje tuhle energii, té jedné harmonické, a jakoby emituje ten foton toho pole, které je tam kolem, toho laserového pole. Stručně řečeno, vznikají tam takovéhle side bandy, tyhle ty pásy na místě, kde ty harmonické vlastně nejsou. Kdyby tam bylo jenom to harmonické pole, tak máte jenom ty jasné, vlastně tak máte to harmonické spektrum. Vidíte tady ty jednotlivé fotoelektrony excitované nebo ionizované právě těmi jednotlivými harmonickými. Díky tady tím interferencím, já srovnávám teda, sleduju signál z těch vedlejších píků, můžu zjistit, jaká je fáze těch jednotlivých harmonických. A jelikož znám spektrum, to jsem si změřil, znám vzájemnou fázi těch jednotlivých harmonických, takže jsem schopen rekonstruovat v tomhle případě ten vláček atosekundových pulzů, a to právě skupina Pierre Agostiniho udělala poprvé v roce 2001. Demonstrovali, že skutečně vysoké harmonické frekvence se skládají v tom jejich případě z vláčku 250 atosekundových pulzů. Takže to je metoda vhodná pro charakterizaci těch vláčků atosekundových pulzů. No, další metoda, která je už řekl bych vhodnější pro ty jednotlivé atosekundové pulzy, je takzvané atosekundové strýkování. Jako nevím, jaký je přesně český překlad strýkování, ale projdeme si to tady. Existuje zařízení, kterému se říká strýk kamera. Možná zase to je žargon, ale je to zařízení pro měření délky pulzů světla o, řekněme, délce pikosekundy a výš. Tady máme nějaký, teda ten puls, který mi dopadne na fotokatodu, stínítko, vyprodukuje fotoelektrony, ty jsou urychleny napětím, tady dopadne na to stínítko. A tam je mezi, do té cesty mi vloženo nějaké velmi rychle se měnící elektrické pole. Takže ty elektrony, které přišly dřív, stihnou buď řekněme slabší pole, že to pole narůstá v čase. Takže ty elektrony, které byly emitovány dřív, stihnou to slabší pole a nebudou tolik odchýlení jako ty elektrony, které přišly později. Takže takhle já můžu rozmítnout tu
tu časovou osu vlastně do té prostorové osy a pak vidím obrázek z té kamery a můžu říct, jaký časový průběh měl tenhle ten puls. To je sice hezké, ale jak jsem říkal, ta elektronika není tak rychlá a ty atosekundové pulzy nemůžeme tímhle způsobem charakterizovat. Ten limit je tady skutečně někde na pikosekundě, možná pod pikosekundu, ale dál ta technologie nejde. Pardon, to jsem nechtěl zmizet. Co my můžeme použít, je vlastně použít zase ten laserový puls jako takový. Ten laserový puls bude to naše rozmítací pole. Vlastně vychází to z principu toho, že fotoelektrony, které byly ionizovány tím krátkým atosekundovým pulzem, v přítomnosti toho pole získají nějakou hybnost od toho laserového pole. To možná, pokud si pamatujete z teoretické fyziky, tak je to vlastně zachování kanonické hybnosti. Tam striktně řečeno je to ten vektorový potenciál, ale nebudeme úplně zacházet do detailu. Zkrátka ten krátký atosekundový puls, ten tam v přítomnosti, nejdřív si změřím, jak mi generuje fotoelektrony bez toho pole a pak tam dám to pole a on se mi ten fotoelektronový puls, vlastně, který já detekuju, ty fotoelektrony se mi rozmítnou podle jejich energií. Ukážu skutečný obrázek, jak to vypadá. Tady ještě, ono by to stačilo vlastně udělat pro jeden konkrétní zpoždění těch dvou pulzů, když to správně nastavím. Ale v praxi se to dělá většinou tak, že vy zase posouváte ten atosekundový puls vůči tomu pulzu toho laseru, takhle to proskenujete a vidíte, jak mi tady osciluje ta energie fotoelektronů. Vlivem toho, že ty fotoelektrony byly ionizovány právě v přítomnosti toho vlastně elektrického pole laseru. Takže máme dvě metody, máme vlastně všechny metody, co potřebujeme. Dokážeme charakterizovat atosekundové vláčky, dokážeme charakterizovat jednotlivé atosekundové impulzy. No a teď co s tím? Co teda vlastně s těmi atosekundovými pulzy můžeme dělat? Tak jedna z možností a jedna ze zajímavých aplikací, které byly demonstrovány, bylo ukázání, že fotoionizace není okamžitý proces. Když mám krátký, byť atosekundový puls, fotoionizuji atom, tak neděje se to okamžitě. Je tam nějaké zpoždění. A na to se přišlo, takže se udělalo přesně tady to atosekundové strýkování, tohle je v atomu neonu a tady máme různé fotoelektrony z různých hladin. Jednou to je z hladiny 2S, po druhé 2P. Udělala se tady ta trasa a teď ono to na první pohled není moc poznat, ale ta jedna z těch křivek je trošičku posunutá v čase. Což znamená, jakoby ten fotoelektron byl ionizován později. Nebo mi to trvalo nějakou dobu, než zkrátka se dostane do toho kontinua, že tam je tam nějaký prostě čas. Tohle se vlastně udělalo i pro jiné atomy než neon, vlastně ještě dřív než tady pro ten neon, ale jsem to použil jako první, protože mi to přijde velmi ilustrativní. Ještě dřív se to udělalo pro ionizaci z Wolframu, kde tady máme srovnání vlastně rychlosti té ionizace, nebo tady vidíte, že to bylo asi 110 atosekund plus minus 70 atosekund v případě vodivostního pásu, po případě 4F stavu, což už je ten stav níže, než je ten vodivostní pás u Wolframu. A skutečně tam je tam měřitelné zpoždění té fotoionizace. Takže to je, jako říkáme, první velmi fundamentální aplikace takhle krátkých pulzů, že pomocí statistiky jsme schopni studovat opravdu ty fundamentální procesy, jako je fotoionizace. Další proces, nebo další uplatnění je vlastně v tom, což jsme se ukázali na té metrologii. My jsme schopni zmapovat ten laserový puls. My jsme schopni přesně určit elektrické pole laserového pulzu. Tady to máte naznačeno, že tady mám ten krátký atosekundový puls, tady ten dlouhý ve srovnání s tím atosekundovým pomalu oscilující femtosekundový puls. A já jsem schopen pomocí tady toho strýkování jednak zjistit, jak krátký je ten atosekundový puls, ale taky zjistit, jaký je průběh elektrického pole toho laserového pulzu. No a v důsledku toho můžu pak zjistit, jak třeba mi v tomhle případě destička nějakého křemeného skla nebo oxidu křemičitého, jak mi reaguje na to elektrické pole toho laseru. V tomhle případě ukazovali, nebo měřili vlastně propustnost těch, nejdřív měřili teda, jaký přesně průběh
ten laserový puls má pomocí toho atosekundového strýkování a pak měřil propustnost toho XUV pulzu v přítomnosti toho infračerveného pulzu. Takže ukázali, že ten infračervený puls mi v podstatě takovým nějakým způsobem pracuje s populacemi těch elektronů uvnitř té pevné látky. Takže je možné měřit, jak se mi ve velmi rychlých měřítkách mění vlastně populace elektronů v pevné látce. No a další, a to vlastně bylo i v tom odůvodnění Nobelovy ceny, bylo vlastně studování velmi rychlé dynamiky elektronů v molekulách, po případě v pevné látce. Tak tady zase byl experiment. Všechny ty experimenty jsou vždycky stejné. Vždycky tam máte pump probe. Vždycky tam je jedna část, která mi ten vzorek načerpá, a druhá část, která zjišťuje ten stav nějakým způsobem. Tady si vzali molekulu fenylalaninu a zjišťovali vlastně jedna z konkrétních frakcí. Nechali nejdřív interagovat ten atosekundový impuls a pak řekněme krátkým femtosekundovým pulzem zjišťovali, jaká tam byla výtěžnost nějaké konkrétní frakce. Už jsem teď zapomněl, která to byla. A sledovali takovouhle křivku, exponenciální útlum, ale dokázali se dostat na nějaké opravdu rychlé oscilace. Tohle je výsledek toho měření a tohle je interpretace té fyziky. Tady vidíte jako tu molekulu fenylalaninu. Tam jsou barevně naznačeny předpokládám místa, kde se vyskytují ty různé elektrony. To už jsou potom kvantově chemické výpočty. Úplně nechci zacházet do detailu, ale pomocí těch modelů nakonec byli schopni prostě vytvořit srovnání toho experimentu s teorií a s tím výpočtem byli schopni mapovat, jak se ty jednotlivé orbitaly po té rychlé ionizaci a to sekundovým pulzem přeskupují. Takže to je skutečně ten pohyb elektronů uprostřed uvnitř vlastně molekul, atomů nebo pevné látky. Tak další aplikací, ta už není tak ultrarychlá, ultrakrátká, poslední z nich, vlastně je to, že my využijeme, že vlastně ty vysoké harmonické frekvence a i ty jednotlivé atosekundové pulzy jsou velmi pěkné, pěkný zdroj záření, to takzvané koherentní záření. Ta fáze toho laseru je vtištěná do toho XUV záření. A to se dá využít například pro takzvané bezčočkové zobrazování, kde vy máte objekt, osvítíte ho koherentním svazkem a zaznamenáte difrakční obrazec. Tam není vůbec žádná čočka, žádné zrcadlo, není tam zobrazovací element. A protože to záření je koherentní, a, tak je možné vypočítat, jak vlastně ten objekt vypadal. Je to pomocí nějakých iterativních algoritmů. Nebudu zacházet do detailu. Tahle aplikace nevyužívá až tak ultrakrátké trvání těch pulzů, spíše teda tu koherenci. No a samozřejmě, čím kratší vlnová délka, tím lepší rozlišení. Tady je difrakční limit mikroskopu, je vždycky dán nějakým způsobem vlnovou délkou a pak je tady numerická apertura. Numerická apertura v našem případě je ten úhel, který jsme schopni zachytit, ten úhel rozptýleného záření, který jsme schopni zachytit. Jinak víte, numerická apertura objektivu je většinou na ně napsaná, taky vlastně udává úhel, pod kterým ten objektiv je schopen to světlo přijmout. Tady jsem trochu zase přihřel polivčičku, zkoušeli jsme to i na té harmonické výmlaně a udělali jsme takovýhle obrázek, teda loga. Úplně na závěr. Mluvil jsem tady o generaci vysokých harmonických frekvencí a to sekundových pulzů interakcí laseru se vzácnými plyny. Není to ale jediný způsob, jak vytvořit vysoké harmonické frekvence nebo atosekundové pulzy. Existuje i způsob interakce mnohem intenzivnějšího laserového záření s pevným terčem, kdy vlastně ta interakce je tak intenzivní, ty intenzity jsou o několik řádů vyšší, že efektivně se to dá popsat jako proces odrazu na oscilujícím zrcadle. Samotné to laserové pole mi bude tlačit elektrony dovnitř té látky a ven a nakonec, když ta intenzita je dostatečná, tak je dokonce bude tlačit tak, že to oscilující zrcadlo je relativistické, takže vám to bude deformovat tu vlastně doplerovým jevem tu příchozí vlnu a vytvoří se opět až atosekundové pulzy. To už ale není příběh. Děkuji za pozornost.